Tenhle pořad ti do bedny přiváží Autocentral. No jasně, Autocentral, ten bazar na Jateční v Plzni. Tak se koukej, ne? Vítejte u zimního Autocentrálu. Jakmile napadne první sníh, tak motorista řeší dvě základní věci. Jednak používání zimních pneumatik, jestli teda jsou a nebo nejsou dobrý a kdy je použít. A jednak vozidla typu 4x4. A právě čtyřkolku jsme si vzali do dnešního testu. A to čtyřkolku z kategorie Král. Ten dnešní Král se jmenuje Volvo XC90. A to je tohle ten gázík z roku 2007, kterého dnes budeme testovat s naftovým motorem o objemu 2,4 litru a výkonu 136 kW s automatickou převodovkou. Faktem je, že SUVčka čím dál tím víc potkáváme i ve městech. A my se dneska budeme snažit přijít na to, proč tomu tak je. Teď pozor, XC90 se vyrábí od roku 2002 a to až do dnes, tedy celých 11 let. Jen proběhly lehké facelifty, hlavně v roce 2007, kde byly změněny i motory. Zkuste zapřemýšlet, kolik aut se vyrábilo delší dobu. Ale v roce 2014 má dorazit úplně nová generace. Momentálně se XC90 nabízí pouze s jedním naftovým a dvěma benzínovými agregáty, což není mnoho. Tak jdem okusit toho jediného dýzla. Tohle je teda obývák absolutně neskutečný. Tak to vyzkoušíme. Jak se s obývákem jezdí do města? Papara. Hej, a co já tady, jako já jdu s tebou dneska? No počkej, já jsem na tebe zapomněl. A mohl bych tě vlastně povozit, vy? No, tak já si jdu lehnout. Pojď, jsi stěrač, ale zadní pustí tam. Dobrý. Kdyby pršelo, vy? Už když jsme na tohle auto točili upoutávku, tak jsme mluvili o tom, že buď toto auto si koupí jakýsi papaláš se šálou na krku, taky jsem si proto dneska vzal, že jo? A nebo to bude ženská s dětskem. No, já se jim nedivím. To auto je obrovský, strašně pohodlný, je tady strašně místa vzadu v kufru, je to pro 7 lidí v té maximální užitné hodnotě. A navíc je to Volvo a Volvo teda má jednu krásnou vlastnost, to už je skoro i vlastnost, že o něm všichni ví, že to je ve své třídě nejbezpečnější auto, který se vyrábí. To se Volvo nedá upřít, že dokázali něco, co umí málo kdo, roztroubit mezi všechny, že Volvo rovná se bezpečnost. A když se podíváte do interiéru na přístrojovku, obecně Volvo není úplně auto, který by zaujal designem. Většinou to je hrozně strohý, takový jako komisní, čistý tlačítka, nikde žádný jako velekrásy. A na to, že už ten interiér se takhle vyrábí přes 10 let, tak byl tenkrát set sakramensky nadčasovej. A protože je to offroad, jedeme trošičku do lesíčka. Dobrý den, dobrý den. No vida, hele. Není to ráj. Úplně to vidím, jak svým novým Volvem XC90 jedu do přírody, viď. Voda, pohoda. Jednám si prut. Jdu na ryby, ne? Mimochodem sledujte, jak se otevírá ten spodek, to je docela sranda. Drží to i člověka, i když to jste vlastně už viděli. Nahodím prut. A támhle čtu, viď, Český rybářský svaz. Zjistím, že nemám povolenku, ty vole, a zdrhám jako ty vole. Ale jako rychle, protože to by taky mohl být pěkný průser. Kamaráde. Čím vás ale může tahle čtyřkolka malinko trápit, tak to je spotřeba, protože průměrná spotřeba se pohybuje zhruba kolem 10 litrů na 100 km. Pořád prostě platí, že když už mám na opici, tak musím mít i na banány. Co se týká parkování, tak ovšem je potřeba počítat s tím, že jste trošku větší a ne do každého místa se vejdete. Když se ale vymotáte ze sídliště, věřím tomu, že tohleto Volvo se stálým náhonem všech čtyřkol bude velkým pomocníkem nejenom v pocitu toho, že jedete v bezpečném autě, ale v zimě si myslím, že teprve najdete ten pravý užitek. Jo, a když jsme u té zimy, tak zimní pneumatiky se jmenují zimní právě proto, že se používají v zimě. Což teda pravda není žádný moudro, ale ne každý z nás to má na paměti. Nazouvají se různě, jenom letní si necháváte na té nehnané nápravě a různě se to kombinuje tam a zpátky. Je to opravdu z hlediska průzkumu strašná krávovina. 4 zimní pneumatiky. Zase nestojí tolik peněz, když si spočítáte, že vám to může zachránit život. V
podstatě platí takový pravidlo 4x4, to se vlastně může týkat i tohohle auta. To znamená, zimní pneumatika vydrží maximálně 4 roky. Hloubka rezénu, toho zimního tím pádem tady, musí být minimálně 4 mm. Pneumatiky se nazouvají na všechny 4 kola vždycky zimní, to znamená vždycky stejný. A to všechno pouze na 4 měsíce v roce. A to se vyplatí. Vždyť přece v zimě si taky neberete jenom jednu sněhuli a jednu žabku, že nějak se to jako udělá, nějak se na té cestě udržíte. Tak přišel jsi, Míro, na to, proč jsou SUVčka čím dál tím víc vidět ve městech? To je docela oříšek, mám dvě teorie, jo. Ta první je jednoznačně bezpečnost, protože sedíš vejš, máš tam strašně místa, působí to fakt docela honosně i v tomhle smyslu. A ta druhá, ta ličtější, která se asi s nás objeví mezi lidma, je hele, ten má prachy, ten se chce ukázat, podívej, jak velký auto si koupil. Ale nejdražší jsou placatý auta, tohle je veliký auto. To je pravda, ale vlastně o Volvo se říká, že to je nejbezpečnější automobilka, takže si myslím, za mě je to hlavně kvůli té bezpečnosti. Jak se na to koukáš technicky ty? Pro mě je to relativně spolehlivý auto, cenově dostupný a skladu hlavně vyniká svým prostorem bezpečnosti, jak jsi zmiňoval, a ze záporu tam za mě je funkčnost převodovky, která je relativně zastaralá a pomalý reakce má. No a teď to ještě pomluvíme, takže nějaký negativa. Tak nějaký negativa, můžeme se s tím setkat, často problémy se senzorama ABS a pozor na stav turba. Mě hrozně vadí ten volant, on hrozně vrže, jak je kuženej, tak nevím proč, až tady se mi to stalo, že hrozně vrže. Máš moc suchý ruce asi. Jo? Kdo má, že ten jede. Nicméně za mě, já teda dávám 7 bodů, i když bych si troufal možná i na to 8, dávám 7, jenom protože si myslím, že designově to může někoho strašně dráždit, že to je takový jako lehkej krabicoid, ale elegantní. Nezapomeňme, že auto se dělá 11 let, což jsi zmiňoval. Ale za mě taky tentokrát 7 bodů, je to trapný, jsme se shodli. Nicméně konkurenti v téhle třídě? Tak mohlo by to být BMW X5, Mercedes typ ML, anebo Audi Q7, která je něco dražší. Tak ale to bude z nich tohle největší elegán, ne? Jak pro koho? No, tak příště nás čeká Peugeot 308, i když teda ve Francii tomu říkají Peugeot. Tak my teda Peugeot 308 už za týden, mimochodem jsme na webu www.autocentral.cz a taky na Facebooku Autocentral, to jste asi nečekali. Televizní pořad Autocentrál ti přivezl Autocentrál. Tak to je docela logický, že jo? Takže zase za týden.